Senioři hodnotili uplynulý rok, žáci uspořádali jarmark pro školačku z Gvíneje a do dílen v Průmyslovce se podívali děti ze základní školy. Přívaly sněhu a s nimi opravdový příchod zimy zažilo i město Otrokovice. S vytrvalým téměř dvoudenním sněžením se počátkem týdne poprali pracovníci technických služeb Otrokovice a nutno říct, že jim hromady bílé nadílky dali pořádně zabrat. Takže ten první nápor zimy byl v Otrokovicích na naše podmínky dost takový prudký, nicméně si myslím, že jsme to zvládli celkem dobře. To větší svěžení bylo v pondělí, v úterý, kdy veškeré naše mechanismy jezdily skutečně od 3 hodin do rána do 18 hodin večer a ti pracovníci na těch strojích například najezdili 200 km na jednom stroji při údržbě chodníků, takže když si to vemem, že ten člověk na jedničku jezdí 200 hodin po chodnících, je to skutečně velká dávka porce. Měli jsme v terénu 4 stroje na údržbě chodníků, 5 strojů na údržbu komunikací a samozřejmě vedle toho zbývá spousta míst, kde se stroje nedostanou, které se musí udržovat ručně, jako jsou zastávky MHD, přechody pro chodce, různá schodiště, lávky přes dřevnicu, takže dalších minimálně 15 pracovníků uklízelo v tyto dva dny ten sníh ručně. Tak je potřeba zdůraznit, že existují nějaké časové limity, které rada v tom plánu zimní údržby schválila, které jsou pro tu první třídu 4 hodiny, pro druhou třídu komunikací 12 hodin a pro třetí třídu 48 hodin. Toto jsme zvládli. Samozřejmě najdou se i nespokojení občané, kteří si myslí, že v daný okamžik musí být město čisté, ovšem to při trvalém sněžení není možné, ale postupně se všechny chodníky dočistily, takže já si myslím, že ty problémy nejsou. I když nesněží, neznamená to, že by ta údržba skončila, protože když je takovéto počasí, přes den roztávají zbytky sněhu, v noci zase namrzají, takže ono i v tyto dny jezdí 3 malé chodníkové sypače a dočišťují chodníky. Důležité taky říci, že je potřeba například odstranit sněhové bariéry na sídlišti u kontejnerů, protože občané si to dneska prakticky sami neuklízejí, takže my pak minimálně 2 dny strávíme dočišťováním tady těchto sněhových bariér. Už podruhé se žáci ze základních škol mohli podívat do řemeslných dílen střední odborné školy Otrokovice. Tentokrát si děti mohly vyzkoušet také práci truhlářů či stolařů. V rámci seznamovacího dopoledne si malí řemeslníci dokázali vytvořit i vlastní výrobky. O tom, co je baví nejvíce, se podělili také s námi. Zabíjet hřebíky, to je baví. To zetloukání hřebíků. Já tady vyrábím takovou krabičku, to se trošku polepí vždycky, lepí. To se první jako tady toto dřevo strčí tady tak. Pak to tam trošku nalepím, strčím tam další dřevo, pak zatluču hřebíkama, pak nalepím další a tak postupně a pak nakonec tady toto prkínko tady tak zatluču. A jak to mám, tak pak to brousím, aby to bylo rovné. Já teďka brousím krabičku. No a před chvilkou jsem ji vyráběla a baví mě hlavně na tomto broušení. No. Já totiž často pomáhám tačkovi, on teďka dělá rekuperaci, tak mu to pomáhám brousit, tak mě to baví a i tady. My tomu pracovně říkáme projekt Otevřené dílny. A vychází z toho, že jsme se snažili nabídnout základním školám to, co oni sami nemají. To znamená buď materiální vybavení, a nebo personální zabezpečení jejich předmětů, a to jsou praktické činnosti. Nebudu zastírat i to, že se snažíme samozřejmě ukázat žákům základních škol, že existuje i jiná volba budoucího zaměření než pouze studijní, to znamená gymnaziální, že jsou tady i odborné školy, které dokáží nabídnout jinou alternativu vzdělávání a jsme rádi, že žáci ze základních škol si našli cestu sem k nám do dílen a vidí, jak vypadá reálné pracoviště.
Ke konci roku se bilancovalo u otrokovických seniorů. Členové trávnického klubu se totiž sešli v otrokovické besedě, kde pro ně byl připraven také kulturní program. Ten letošní rok pro nás byl celkem dobrý, i tak, protože vlastně pár členů ubylo, který už nikdy se mezi náma neobjeví, no ale bohužel takový je život. Jinak nám to celkem funguje. Poznáte podle našich programů, které bývají zveřejněny, takže co připravujeme programy, děláme je tak, aby si vybrali veškeré prostě skupinky kulturní, cestovatelské, prostě přednášky, zdravotní, cokoliv prostě. Víte co, my jezdíme každý rok a už několik let, možná 12 let jezdíme samostatně na prázdniny nebo na dovolenou. A letos jsme byli na Chvalčově, jezdíme tam už čtvrtý rok, bylo nás tam 42, což už je pěkný počet. No a bylo to tam velice prima, protože jsme měli své přátelé z Oldřichovic, s kterými se známe přes komunitní plánování, kde se denně odpoledne zpívalo na verandě, no byla to báječná dovolená, tak myslím, že tím máme takový předstih před těma ostatníma klubama. To si myslím a jinak, kdyby nebylo města, neexistovaly by v Otrokovicích tři kluby, protože ta pomyslná hromádka peněz, které my si vybereme na příspěvcích, absolutně na nic nestačí, by nemohla stačit, je to jenom taková hrstička. Takže díky městu jsme na tom velice dobře a můžeme si dovolit to, co vlastně podnikáme. Dostali jsme takové milé pozvání na výroční setkání klubu seniorů z Trávníku. A protože to je taková největší organizace našich seniorů, tak samozřejmě, že jsme přišli. Samozřejmě chodíme také na setkání s ostatními organizacemi. Co říci, mám takový dobrý pocit z toho setkávání, samozřejmě oni mezi sebou vzájemně, ale také s mladými. Takže dnes takové to úvodní, tu úvodní část obstarávají děti z našeho Sluníčka a určitě přináší takovou pohodu a přináší úsměvy na rty našich seniorů. Takže jak říkám, mám z toho ohromnou radost, že dochází k tomu setkávání a k prolínání generačnímu. Jinak samozřejmě město se snaží dávat podněty našim seniorům pro to, aby žili takový košatější život. My jsme byli před 14 dny ve Vácu, což je město, se kterým bychom chtěli uzavřít takovou užší spolupráci a objevují se tam nové horizonty a mezi ně samozřejmě patří taky setkávání seniorů. Takže já dnes sdělím přítomným, že půjdeme touto cestou a nabídneme jim minimálně setkání tedy ze seniory z Vácu a prohlídku města a prostě aktivity, které už takto máme nastavené ve Slovenské Rubnici. Plné stoly s vánočními výrobky. To byl středeční bazárek pro celinu, který uspořádali žáci a učitelé základní školy TGM. Výtěžek z akce poputuje až do daleké Guineje na podporu studia Malé dívky celiny. My tento bazárek už organizujeme pátým rokem, protože pátým rokem sponzorujeme tu naši adoptivní holčičku Celinu Maru, která je z Guineje. A to vlastně byl ten důvod, proč jsme bazárek začali dělat. Chtěli jsme získat finanční podporu na její studium. Její studium je hodnota asi kolem 5000 korun, což se nám bazárkem podařilo získat, takže jsme strašně rádi. Samozřejmě tady vlastně bych měla vyslovit obrovské poděkování rodičům, protože to je vlastně díky nim se ty peníze do školy dostanou, ale není to jenom samoučelné prodávání výrobků jako s tímto účelem. My jsme chtěli spojit takové dvě věci. Děcka vyrábí různé výrobky, pracovní výchova na škole bohužel není moc silně zastoupena, ale i tak se snažíme něco vyrábět. A když už teda něco vyrobí, tak jsme si říkali, že je to taková dobrá prezentace těch výrobků, takže děcka se pochlubí tím, co vyrobili. No a splní to ten účel, že rodiče teda velmi obětavě a ochotně si výrobky kupují a tím vlastně podporují tuhle naši věc. Nemáme ten bazárek vždycky zaměřený jenom vánočně.
Snažíme se střídat jeden rok takovou jarní tematiku a druhý rok zase vánoční tematiku, takže letos to vyšlo na ty Vánoce. A tak jsme rádi, že v tom adventním čase prostě rodiče přijdou a podpoří nás a tím ocení vlastně to, že se snažíme, a ocení samozřejmě své děti, a tak se to všechno dobře podařilo, takže jsme rádi.